Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. První osa, příklad 12 minus 4. Na začátku tady bylo 12 světle zelených kuliček a potom jsme jich měli minus 4, 4 škrtnout. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Tohle si asi pamatujete. 12 minus 4 rovná se 8. Když se podíváme na druhou číselnou osu, tak vidíme, že tohle je vlastně tady. Také je tady 12 minus 4. Čili stejný příklad. Jenže to není stejný příklad, to bychom zapomněli na tuhle desítku. Takže ne 12, ale 22 minus 4. Ale pomůžeme si tímto příkladem. Rozbili jsme desítku, tady jsme rozbili tuhle tu první, tady jsme rozbili tuhle druhou, zůstala nám tahle a ještě 8 k tomu. Rovná se 18. 32 minus 4. Opět stejný příklad, 12 minus 4, jenže s těmihle dvěma desítkami navíc, takže to není 12 ani 22, ale 32 minus 4, dostali jsme se do třetí desítky, rovná se 28. Čili tento příklad 12 minus 4 nám pomohl jak v tomto příkladu, tak v tomto příkladu. Pojďme se podívat na číselnou osu a jdeme počítat. 23 minus 4. Co mi tady pomůže? Pomůže mi tady příklad 13 minus 4. Kolik rovná se 13 minus 4? Ano, rozbili jsme desítku, dostáváme se do 9. Takže 23 minus 4 rovná se 19. 21 minus 4. Tady mi už tenhle ten příklad nepomůže. Tady mě už pomůže jiný. Jaký? 11 minus 7. Takže to nemáme. 11 nejsme tady, vidíte nic, ale jsme tady. Rovná se? Ano. Kolik? Bez jedné, bez dvou, bez 3, bez 4, bez pěti, bez 6, bez 7. Takže my jsme věděli, že 11 minus 4, minus 7 rovná se 4, pardon, čili, čili i 21 minus 7 rovná se 14. Podíváme se na další příklad. Tak, tady tohle už nám nepomůže. Pomůže nám, jaký příklad? 15 minus 8. Tak, kolik rovná se 15 minus 8 a jak mi to tady pomůže? 25 minus 8 rovná se 17, protože 15 minus 8 rovná se 7. Tak, já to tady nahoře smažu. Vy si už říkáte příklad, který vám pomůže. A já to ukážu. 24 minus 9 rovná se 15. 14 minus 9 mi pomohlo. Další. 17 minus 8, takže tady víme, že to je 9. Ještě 22 minus 9, tady si pomůžeme kterým příkladem? Ano, 12 minus 9, takže 22 minus 9 rovná se 13. Tohle odčítání může být pro někoho náročnější. Takže prosím, pomaličku, vždycky si řekněte, který příklad vám pomůže, který je lehký, a potom ho aplikujte v jiné desíce. Rozumíte? Bezva, dejte se do práce.